Dneska je teda vlog z pondělí 6.12. Já jsem před půl hodinou vstal, jsem zatím volal s Nelly, jsme facetimeovali a teďka už se půjdu asi nějak chystat pomalu a přemýšlím, že vyrazím dneska do školy dříve, než se ještě projdu po městě. Nezním, proč hodně. Čau. Já jsem Nelly, vítejte u čtvrtého vánočního vlogu. Yes, přesně tak, jak říkám, čtvrtý vánoční vlog is here. Je pondělí as always a je za půl hodiny bus, my možná nějak za půl hodiny bus. A nevím, jestli se ozvu potom, co přijedu do takového městečka, kam jezdím každý den a vždycky říkám, že ještě potom na záběr dostihnu natočit ten další, ale nikdy to nestihnu vlastně. Takže uvidíme, jestli ho stihnu natočit, ale mám vlastně jak ovce dneska trochu. Vlastně je zase fénováno. Ach jo, stupit. Nikdy to nečí nestihnu, než jdu do školy, takže se možná se ozvu až po škole, možná před. Bonus! Takže, a yes, uvidíme se, nevím kdy. Spíš u druhý záměru. Ne, kidding. Uvidím. Ok, takže zatím se mějte a zatím čau. Ok, čus, já jsem se moc nepohnul, zatím jste postala. A je už asi hodinku později, 7:08. A já právě se přemýšlím, co budu dělat. Protože škola by začíná 7:40 teď, jo? A je toho do školy reálně 5 minut, takže nevím, no. Nebych si asi taky stvačil, to určitě. Takže asi jdem na krém bábovku, co to. Co tam za včerejška je? Pití musím vymyslet něco. Ještě tak, kalendář jsem dneska už papal. Zítra si otevřeme spolu. A já spolu asi chystat to snídaní. Tak čus. Okej. Je 13:45 a doufám, že slyšíte. Protože tu ruku mám trošku přes ten mikrofon a doufám, že i tak slyšíte. Venku sněží, bro, why? Prčko bu a nejezdí. No, já jdu momentálně do školy, ráno jsem teda nestihla točit další záběr, chtěla jsem, ale nestihla jsem to, bohužel. Ondra teda točil. Každopádně druhu se mi byla natáčení, protože mi došlo místo, musela jsem to pomazat. Za staré videa z vlogu, čtvrtek, pátek. No, já nechci točit, Toma. Já mám potom na 16:50 kytaru do 17:20 nebo 30. 25 nebo 30, já už si nejsem přesně jistá, máš 25 minut, že jsi z 50, tak by to mělo být do 35. Dobrý, no tak ani 25, 30, takže asi 35 zhruba, většinou končíme tak nějak těch 35, 30. Takže mě pak Ondra vyzvedne, teďka teda nevím, co budu, jak šel dělat, asi budu trénovat na kytaru. Yes, cover bude dětská, bude, nemusíte se bát, nahrám ho, už na to víkend, I hope so. Takže jo, takže to bude dobrý, takže jo, zatím se. Vidíme, čau. Pěkné odpoledne přeji kamarádi, přátelé. Je bůhví kolik hodin, já nevím, já jsem teďka... Já jsem přišel o půl druhé ze školy, lehnul jsem si do postele.
Dala jsem se na nabíječku a ležel jsem hodinu, ležel jsem 2 hodiny. No až nakonec toho máme 3:30 a já za chvilku půjdu do obchodu s taťkou. Takže tam pokupím nějaké ňamky, něco papat. No a pak půjdu nejspíš ven. Později kolem 6:00. A pak se večer budu učit chemii. Už se nemůžu dočkat. No takže taky tady jste vědět, jako, že žiju. Už jste fakt jako vědět, že jsem nějaký ten e-life jako člověk. No a já teda teďka už se s vámi rozloučím. A uvidíme se asi potom s Nelly až. Dobrá, čus. Jak můžete vidět, já odcházím do Kytary, je 16:40 asi, mám na 16:50, takže teďka půjdu do Kytary, jenom tak čekám teďka, já mám velice otečný závěr, vlastně potom nevím, jestli jim zdržuju se, proč ne? A potom by mě tam měl o 17:30 Ondrovi zvednout a věděli jste, že June 13, Berlin, Germany, Olivia Rodrigo concert. You didn't? Hey, Chris? Ne, dobře. Ale nevím, asi nepůjdu, nevím, Německo daleko. Nebyl v Praze tak. Takže ahoj, já jsem Ondra a jsem tady teďka už bez Nelly. Nela už mě opustila, jela domů, musela nečekaně odjet. Takže blbé, no. Co už, no, že no. No. Ne, to jsem dětka. Jdeme bomby. Jdeme bomby a teda Nela pojede sobě bomby domů. No, to je... A uvidíme se doma. Vám ukážu, jaké jsem státní kalendáře. Si můžete každopádně, co jsem chtěla říct, že vám doma, až budu ukážu, můžeš to zvýšit, stejně. A jdem vidět. Už to nepomohlo. Že vám doma ukážu, jaké mám adventní kalendáře, takže si můžete v chatu vylosovat, jaký adventní kalendář chcete vidět příští týden. Ano. To teda od nás aktuálně asi všechno a uzmeme se potom asi až doma. Yes. Kdo? OK. Kolik je? No. Čus. Já se tady právě večer. 11:00. A já se tady učím chemii na zítra. Uvidíme ještě, jak mi to bude. Plánuji na tím strávit max hodinku, pak ráno. Já možná už půjdu asi se s vámi rozloučit. Mějte se krásně a zítra máme kalendář spolu. Takže to pořádně otevřeme. OK, už je docela pozdě, včera jsem asi byla, že vám ukážu moje adventní kalendáře. Takže tady je první, já si to rožnu, to kašlu. Tady je takovej první, tady je druhý, který jsem otvírala dneska. Tak to mám takovej Haribo obří. A pak mám ještě takovej Kinder, doufám, že jsem to na recipe. Takže můžete hlasovat 1, 2, 3, 4, tak jak jsem to ukázala v pořadí, který chcete vidět příště u mého otvírání. Bude to až příští týden, protože tento týden už to tak si neovlivním. A to je pro tento den všechno. Ondra už točil dobrou noc, takže já točím teďka. Nebo na to dřív čas, dodělávala jsem prezentaci do ruštiny. A teď se more půjdu učit biologii, takže
úplně nadšená jsem z toho. A jo. So anyway, doufám, že se vám video líbilo, opět to končuju já, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, napsat něco hezky do komentářů, sdílet naše video, můžete jít na náš Instagram či Discord server, tak jak Ondra řekl, vycházelo to v pátek a byl to páteční vlog, můžete jít na náš TikTok, jo, dávka cringe olej, ale spíš to postujeme na Instagram, tady tyhle jste videjka, formou Reels. Takže tam to můžete vidět. A my se uvidíme zase zítra. Co máme zítra v plánu? Zítra je úterý, já mám kytaru a zpěv, možná vám něco málo natočím. To uvidíme podle toho, jak se mi bude chtít a pak budeme opět ven. Yes. Takže jo, my doufáme, že se vám to vylíbilo a mějte se fanfárově. Čau, čau. Poprvé za tento vlog nevypadám bez děl.